Ahoj, zdravím všechny u monitoru počítače a ukážeme si server Jerry and Henry. Tak můžeme jít hrát. Nejdřív si tady všechny musíme tímhle klokama dát pryč. Takže už nemáme žádné lagy. Můžeme jít do například tady do Splash. Tak. Ten toho díl bude krátký, já jsem měl na mysli, jakože udělám intro, ale nevyšel mi tam nějaký soubor, tak nebude žádné nové intro, ach jo, to je strašné. Teď musíme tady jenom čekat, než se to udělá. Takže zatím můžu říct, takže ahoj, zdravím všechny, Mr. Očky a Mr. Očtice. No. A u druhého videa z tohoto serveru, jak jsem tam předtím byl v tom kreativu, to jsou lagy. Tak doufám, že tohle bude už lepší. Tam ten byl úplně blbej. A můžeme si ukázat hned, jak tady jak už spadne, dobře, tak to už tam půjdeme. Tak si musím jenom tak trošičku zlepšit kvalitu. Dobře, co to? A to je co to? No, tak budeme čekat. Já jsem si přidal Angličana do přátel na Skypeu, ale zatím to není nic moc ještě. Zatím se s tím ještě moc nedorozumívám. A teď to ještě je taková srandička jenom. Říkali jsme, že budeme natáčet spolu, ale nějak to nevyšlo, takže mám smůlu. To jsou lagy. Už to bude. Už by mohli spadnout někdo. Jerry and Henry server. On je pěkný strašně, on se mi strašně líbí. On je takový, jakoby, jak to říct? On je takový krásný, jak se dívejte, no. Mám svůj server taky, ale teď nejde, protože my tam taky nahráváme takovou nějakou mapu, nějakou tou. Já potom hned, já jsem se včera jenom dal do informací můj server, protože já jsem to nějak zničil to IPčko, ale už ho znám, ale teď ten server nejde. Já dám potom do informací ten IPčko toho mojeho serveru a se těším už, jak tam bude dost lidí chodit. A určitě udělám potom i recenzi. Nebojte. Je tady dost lidí. A to co je zas? Jsme tady v té vodičce. Musíme počkat prostě, no. Tak jestli jste si už všimli, mám i nový skin, to jsem si udělal fakt já už. Potom můžu udělat i videjko z toho, jak se dělá skin. No, jenom pro ty, kdo má originál Minecraft. By to mohlo být. Nevím proč, já mám hodně těch programů zapnutých. Špatné, to je moc špatné. Nebo víte co? Já vám to udělám kratší. Počkejte, nebo já to teď stopnu a až tam budu, tak to zase řeknu. Takže po hodně dlouhé době čekání jsme už tady, ale ještě tam nebudeme, protože já jsem teprve teď zjistil, že tady je cedulka join. Takže už to bude za chvilinku. Já jsem tady čekal asi 7 minut. Bylo to strašné. Prosím vás. Ne, neudělejte to, co já. Dobře, už tam jdu. Takže
Teď na mě nikdo nemůže, ne, sakra. Takže jdeme do jiné areny. Jdeme do jiné areny. A kde se to bude méně lagovat. Jdeme do parkouru. Hned jsem zase tady. Jsem zpět a jdeme do parkour join pixel. Epic. Promiňte, já jsem to omylem stopl. Takže dáme si hodiny. A můžeme až nebudou ty lagy, dobře. Tak. To umím dobře, tenhle parkour. Tohle je strašně lehkej. Se dívejte. Ne! Tak. Už si plánuju koupit Bandicam, takže už budu natáčet, se mi zdá víc než 10 minut, budu natáčet 20 nebo 15. Vlastně to budu potom už jedno, že? Tak. Takže já už jsem byl někde tam a já už jsem skočil vlastně tam úplně vzadu, ne na tom, na ten cake, ale tam, dobře. Tak můžu skákat, tak, hop. Sakra. Já to skočil. Lagy mi pomáhají. Od kdy? Tak. Plánuji si udělat i Facebook už, takže můžete odebírat můj kanál klidně, protože se už mě začíná zdát, že už je tím čím dál lepší. A sakra. Bude už prostě lepší, takže by bylo dobré, kdyby tady měl i víc všeho. Já tady udělám i nové intro, ale budu mít nový takový ten nápad. Já nevím, jaké se dám ještě. S ohněm, bez ohně, s Minecraftem. Nevím. Minecraft. Takže... Myslíte, že za 1 minutu byste mu to dal? Já jsem to předtím dal za 1 minutu. Předtím. Hopla. Hop. Vidíte, já už jsem tady. Počkat, já jsem tady byl už předtím aj. Aha. Já jsem ale spadl, ne? Ach jo. Lagy jsou fakt hnusné. Aj. Sakra. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, zanechejte like, odběr a sdílejte. Děkuju a čauko, ahoj.